káčátku vidělo zalosti, že už zapadá slunce, až by úplně večer. Tak najednou se lehlo do trávy a začal plakat. Pako podkladila káčátko, co je ti? Slovo, polaď mi, kdyby jsem našla hodnou mámu. Najdeš tamhle v lese. A větě, já tě odvelku. Tak káčátko, ty lidé jsou na sobě. Plakala dosti, podívala dolů a viděla dům. Sova teda přistála a ohledla. I tam hra dorosla. Plně na sobě. A na sobě se říkala, když se chtěla odpočinout, tak se odpočin. Jak Sova rozhodila, tak taky káčátko plně udělala. Hej, tady čtu pohádku, poslouchám vůbec. Poslouchám, určitě. Tak, psátka. To co? Poslatila, byla toho námáma. Takže už se vám poděkovala sobě. A to je dál, kde vlčila. Ну так вот.